myslel. Já jsem rock'n'rolla, vole. Šajse. Jo. Tak to, jaké jsou z toho pocity? Ještě vlastně větší. Nalezli jsme myší dír. Pojďme jí rozkoumat. Hned. Nachází se v sektoru 37 Delta B. Slojí baterce, takže je to všechno ke kalvu, no. No. Asi už to brzy tipne. Ještě ne. Tak ještě chvilku. Co? Jo, jo, byla to, prej to. Jak jsi to říkal? Tutovka. Ne, krása.